Tu me vas, Carrucci. Dobře ví, jak na fyziky, jak do lajny stavět čipky B2B pro všechny strany korporace se líkaly do státu, kde nefungují školy. Zlobí to dobrý a ty nefilizují firmy, taky nápadzují úplně staví tu svoje banky, pomalu pěstují platební návyky lidí. Business pro business, válku pro business, Lockheed Martin, P&E systém, svoje krku v ruce s politikou světa, hozný firm s vámem věta, hrnou to přes mrtvoli, hlad a nábožecký vám. Kapitalismus nemá žádný soucit životem, vákají ty pokoje a ty seš tím vojákem. Válka věc blízká, tak je to tráva, co je větší zlo, není potřeba bát. Lidi nevzali vršiče, nerozkaz osoby, umírají za ideály, nikdo to nedokážu pochopit. Vršel jsem věcí životem, pro věc vykonat.